Asi natočíme video z FC Mobile. Doufám, že vás to bude bavit a dneska si prostě budeme zahrát si zápas, když tak si ještě něco otevřeme, nějaký balík, když budeme mít nějaký za extra tam tokeny, když budeme mít nějaký mít, bude to dneska na programu hodně a jdem na to. Klidně můžeš mluvit. Jo? Nemám palivo. Prosím, už se vypij! Teď buď prosím ticho, jo? Tak hrajem proti Barceloně. No úplně nevím, uvidíme pak na staty a uvidíme, jaký to bude. Co bude lepší nebo horší, uvidíme, koukneme se na tým, koukneme se tady na staty, jo. No, mám lepší. Takže budu mít asi podle mě i lepší tým. Ale nemá to zase tak špatný na to, jakou hrajeme oba dva ligu, takže nemůžu říct, že to má špatný. A než se nám to načte, nezapomeň dát like a odběr a děkuji, že podporuješ moji tvorbu. Doufám, že to bude tak i nadále. Tak, tohle je můj tým. A tohle je jeho tým. No tak uvidíme, jaký vyhraje, ale jsou oba dva kvalitní, takže myslím, že to bude napínavý. Owen rozehrává na Moratu, Owen nebo možná Morata to nahrál na Owena. Owen šel, ale nespracoval si moc ten míč. Tady Uzum chtěl jít na bránu, ale mu to vzali. Takže Morata běží ještě za ním. Madueke nahrál Gittensovi a Nico Williams tady mohli se před bránu, ale Montiel to zachránil. Uzun zase ztratil míč. A Rai Abio teď mu vzal míč a za to teď můžeme do breaku. Owen jde. Nechá to ještě Moratovi, Morata dává gol. První gol v tomhle videu. Tak může si oslavit Morata svůj gol. A je to první v tomhle klubu, protože už nemám ho moc dlouho a možná druhý, ale nemám ho moc dlouho, takže a asi bude pryč, uvidíme. Ještě mi to internet konektuje, možná on nemá internet spíš. Ale jo, diskonektoval se, takže já hraju teď proti botovi. No, to bych mu takhle rychle nesebral. On se tady otočí. Nahraje to tady za Anguistovi. Chtěl zkusit powershotu, ale bohužel to byla malá a taková pomalinká lehká střela. Tak, ale jsem rozehrál. Gindogan nahrál nový hlavičkou, pak Gindogan se to zpracoval. Uzun na Moratu. Morata tam nedosah, ale dobrá nahrávka od Uzuna, myslím, nebo od Gindogana. Umí to tam se pak ještě, když tak kouknu. Jestli chcete ještě takovýhle videa, nebo jestli chcete, jestli na tomhle videu bude víc jak 60 lajků, tak natočím první video z GTAčka. A jestli chcete vidět video z GTAčka, tak to. Tak musí tady být víc jak 50 lajků. Teď Morata jde. Morata střílí powershotou, zastavil mu to Makelele.
Ještě střela! A to nevím, kdo byl mu na Gündogan. Bohužel ta střela neskončila gólem, ale je to 1-0 pro nás, pro Spartu. Nidíčka nahrál Uzonovi. Uzun na Owen na Moratovi. Morata. Dneska to moc nejde, ale dnes střílel Lewandowski 115. No, možná 115. Tak mají oni rozehrávku. Kdo vyhraje hlavu, vyhrál náš hráč. Lewandowski nahrává na Moratu. Morata přestřelil bránu powershotou. Bohužel a mají zase oni. Se vymyslej. Dopředu nahrávka. Pracoval si to za Agusia. Morata na Lewandowskiho. Lewandowski, ale Saliba tam byl. Ještě se tam dostal Zan a Asugin, ale ten se tam už neprobojoval dál. Tak rozehrávají oni zase, jenže on to chtěl brankář. Tak, Morata to vzal, nahrál to teď Lewandowskimu. Lewandowski jde, zkusí powershotu z dálky, ale moc daleko to nestřelil. A teď rozehrávají zase oni. Tak, Raj Abel to vyhrál, teď Uzin, Lewandowski. Blbá střela. Bohužel. Za chvíli bude konec. A doufáme, že nám to půjde dál. Martinez hledal Gündogana, ale Lewandowski. Střela z dálky powershotu a je to gol popřevnou! Tohle byl neuvěřitelný gol. Jestli si myslíte o hodnotě tenhle gol od 1 do 10. Tak tohle byla moje 3. nejlepší střela. 4 minuty nastavení, dokonce vyhráváme 2-0 a už je dobojováno. No, teď stop zatím. Teď stop zatím. Hej, really, to tvé video budu mít 16 minut. Teď stop, teď nemluv. Tak, doufám, že vás tohle video bavilo, nezapomeňte dát like a odběr, uvidíme se příště, čau! Máš normálně takhle dlouhý video. No. Kamu, to je 18 minut. No. Já mám 10-minutový video. To budu mít 14 minut. Co se bude dět, co nebo co? Teď to mělo 10 minut. Tam to mělo moje 20.